to die. Čau, seděl jsem v další videách, máme další adventure mapu s názvem Simplicity. A jak už můžete vidět, je docela zajímavá. Docela hodně věcí tady je, popravdě. Nemůžu ani zničit, prostě jo, já myslím, že je hodně dobrá. Takže to by bylo asi všechno. No a ne, já si dělal samozřejmě srandu. Máme tady nějaký věci, jakože knížka Readme, Convenient Magic Liquid a Hint Potion. Takže jdeme spát na jako tu knížku Readme. This map runs on embedded blablabla, prostě nějaký super efekty nebo což je to. You see barrier particles appearing around you, this problem has blablabla. Nevím co, nějaký kraviny. If you don't see any barriers, then the resource pack worked. Drink the potion to begin. OK, takže nějaký potion si mám vypít. Hint potion ne, protože to je evidentně nějaký, jakože nějakou radu, nebo což je to. Takže jdeme si napít Convenient Magic Liquid. Oh! This map heavily uses particles. Make sure they are turned on. Please disable any resource packs before playing Simplicity. OK. Takže tady se nám něco spawnulo. Já se to podívat, pleasure plate, ok, jsem byl pod tím TNTčka, jak to bude zajímavý. Simplicity created by Bony Raptor 101, tam je další něco. Oh! Ok. Instructions, item can be crafted using custom recipes. Ok. Oh! Wow, takže budeme evidentně něco tady dělat, takže jako popravdě nevím co sám. Map. Takže jdeme, co tady máme v tom česku? Oakwood máme tady. Co máme tady? Popy, z toho dostaneme tu červenou teda, tadyhle ty červený kraviny. Rajši, just červená. Oh! Ještě se tady bylo míň. To je mindfuck, sakra. Všechno to seberu. Samý popy, ty krásy, a fakt, pro těch častech tady bylo mín, nebo jsem se aspoň nekoukal dozadu, já nevím. Takže OK, to je custom crafting table, co tady máme teda před námi, což úplně luxus je udělaný. Reset disk, if you feel like you messed up to this... Jasně, když pokud bychom si mysleli, že jsme nějak ten craftingský proces prostě podělali, tak máme tohoto hodit na zem. No jsem docela to zvědavý, takže OK, mapa, máme teda že 5 tyhle těch popy, takže to tam hodím. Tak nic, to můžu dát, to můžu dělat jeho cud, že jo, tak super. My potřebujeme teda, jasně, my potřebujeme, hop, počkat, 4 tyhle ty, takže teďko budeme teda dělat hou. To je hustý, že nám to takhle v tom úplně se vytvoří, to je hodně dobře udělaný. Tak, takhle. Co se nám vytvoří? Rosebush, ok. Co máme teda udělat? Obvious path is the correct one. A, tamhle! Já si říkám, kam mám se krajít, ty. Oh. What? Aha, už to máme hotový. The fuck? Co to sakra děje? Tady si se mnou někdo hraje. To je mega hustý tohle ty partikly, ty kráso. What? The fuck? On nás to portlo! What the fuck? Tak to je mega hustý. Mapa. Máme najít nějaký železo, ok, máme najít železo. Ty kres, a tak to je mega hustý, jak nás to portlo. Tady něco teda nic není, co máme tady? Ha, čestka, pozor. Docela dost věcí, to si seberu všechno. Dokonce i reset disk tady máme, všechno tady je, tady zatím co je. Můžu do toho vlézt. Old chest se to jmenuje. Tak, co tady máme na této mapě? Že můžeme vycraftit nějakou velkou kravinu, no nevím jakou, já mám tady spawn creeper. Can be placed on grass blocks. OK, no, mám tady teda dokonce i meč. Teď ho používat jako nebudu. Já nevím, k čemu bych ho teda jako potřeboval, ale uvidíme, no. Tak počkat, tak já vás ještě jsem tady do této tý díry. Než bych jako tady chtěl něco říkat, jako do díry. two puppies. What the fuck? To je jako safe?
To je hustý. To je udělaný jako safe, ty kráso. Počkej, to musí mi to nějak jako přijít, nebo co jako? Ty kráso. Schválně podívám, jestli mám všechny zvuky zaplý. Dám si teda úplně všechno, music si teda vypnu. Úplně všechno dáme na maximum, aby jsme třeba věděli. I vedr. Jestli se třeba náhodou tady není, jestli to fakt je nějakej, jakoby, trezor? Myslím, že to fakt je nějaký trezor, tyjo. A jako jestli to třeba nedělá jako zvuky nějaký, jako kdybychom otvírali trezor. Tak ne, no. Tak nic, no. Tak jdeme zpátky. To jsem trošičku nepobral. To asi budeme muset někde najít nějaký návod na to. Ještě povedle mě můžeme jít teda dole. Koukám, že tady jestli něco není. A já vím, že koukám se video settings. Smooth lighting mám off, tak já dám maximum. Nevím, proč jsem měl off. Myslím, že jsem je teďko natáčel, že tam bylo napsáno, aby jsme měli off. To je jedno. Tak. To je hustý. Slyšíte to, jak to z toho kapé? To je mega hustý. To je hustý, wow. Akorát menší problém, jako není tady nic. Já jsem čekal, že tady něco bude, ale tak nic, no. Oh, počkat, já už to vidím. Ne, to je ghostov noha. Tak naděje zhynula. Pozor, já tady vypnu teda aspoň ty ambient environment, ty zvuky. Takže fajn, jsme teda tady. A můžeme si teda něco vycraftit. Co můžeme teda vycraftit? Já popravdě nevím, z čeho se dělá ten charge. A z blazerů se teda dělá tadyhle ten blaze powder. To teda vím. A tyhle ty kouly. Počkat, nej to z tohohle? Tak ne, no. Jsem čekal, že jo, ale fakt jako popravdě nevím, jak se dělá tady ten ten charge, prostě ten popravdě fakt nevím, jak se teda vytváří. Mohli bychom si teda vytvořit aspoň ten iron. No nemohli, my máme jenom jeden, tyjo. Map 3, map 2, ty kráso. Wow. Tak dáme hint. There are three puzzles here. Explore and see what you can find. Počkej, tady ještě nějaká jiná. To jsem tady v týhle jsem nebyl. Nějaká dírka. Oh, to je ten třetí puzzle. Oh. Fakt. Find a flow that is different from the rest. Oh, magic shard. Aha. Takže mi to takhle říká. Oh. Find a flower that is different from the rest. Najdi květinu, která je jinačí. Než vlastně, která je prostě jiná než všechny ostatní. No. To je tady ta modrá, ne? Mě aspoň přijde. To není ona, není ona. Jak ji mám sakra najít? U sebe ji nemám. Ty kráso. Tohle už je docela puzzle teda, to vám řeknu. To popravdě teďko vůbec nevím. Tady jsme teda měli tu čestku. Ale co s tím magic shardem? Nemůžu nic dělat. Teď nic nemáme. Ty kráso. Já teď vůbec nevím, co mám dělat. Můžu vám prostě vyřešit nějaký ty tři puzzle. Jeden puzzle je tam, druhý puzzle je tam, třetí puzzle je tady, protože musíme udělat vlastně tady ty mapy, že jo, vycraftit to. No, to bude ještě docela zajímavý, ty kráso. No, takže bychom šli třeba... k tomu trezoru, nějak ten trezor vyřešit, tyjo. Protože tohle to fakt nejde. Two poppies, takhle. Budeme to otáčet po jednom. OK. Fakt docela jako zvláštní tohleto. Furt jako nic, jo. No, to je docela hodně zajímavý, tyjo. Tak já to zkusím otočit takhle. Uděláme takhle jakoby všechny, tak tohle to teda nic, tak to otočíme takhle. Fajn, tak tohle to ještě otočíme. Taky nic, no ty kráso. Tak já nevím jako jak to má být sakra. No já už vím.
Ti to teďko docvaklo, já jsem kripl, jo, už to teďko docvaklo. A všude tady jsou kytky, že jo. Takže podle toho, kolik tady je těch červených kytek, podle toho, kolik těch červených, tak to tady musíme otočit, že jo. Tak já jdu spočítat ty červené kytky. Počkat, tak to jdeme spočítat. Jedna, dva, tamhle je druhá teda. Kolik jich máme tady? Tři, čtyři. Tady jsou teda čtyři. OK, to se mi zatím líbí, zatím nám to vychází, čtyři. Tady je ta čtvrtá, pátá, šestá. Říkejte mi, že jich bude opravdu osm. Šestá, sedmá, sedm kytek je červených. Takže jdeme tam hodit sedmičku. Šup, rychle jdeme hodit sedmičku, tak jsme tady. 5, 6, 7. Máme sedmičku. Teďko tadyhle těch aliums. Nevím, co to je za kytku. Já se v kytkách nevyznám, já nejsem biolog. Tyjo. Takže první, druhá. Kouknu ještě takhle. První, druhá. Tady myslím, že žádná nebyla. Pokud jsem se teda koukal dobře. Tady ne, nejde tady žádná. Rychle, běž. Takže máme dvě. Nic. Ještě si nějaká náhodou nebyla tady, ale popravdě, a tři. Fajn, tyhle ty máme teda tři. Dáme to tam rovnou hnedko hodit. Šup. Jsem docela zvědavý, co se nám odemkne, nebo jako co se stane, tyjo. Tak, raz, dva a tři, takže máme tři. Aha, tak ono už to je. What the fuck? Máme ingot! Yes, máme ingot, takže tím pádem, ještě dva. Z každého toho pasu tím pádem dostaneme ingot a budeme moct udělat tady tu mapu 2. Ty krásu, tak to je hodně hustě dobře udělaný. Tak. A teď máme najít nějakou teda tu kytku, která je jiná než všechny ostatní. No. Jaká kytka je jiná než všechny ostatní? Ta modrá je prostě jiná. Tahleta. No tahleta, tyjo. Já nevím, ale jaký mám dostat pryč. Nebo ne pryč. Mečem? Těžko, že jo? Tohle žádná není. Nebo ten keř, že jo? Ten taky jako je jiný než všechny ostatní. Jako, jak já to mám odsud dostat, že jo? A navíc, jak mám udělat tenhle ten blaze? Já fakt nevím. Spawn Creeper, to je kravina, že jo? Počkat, to zkusím. To je kravina. No, je to kravina. No tak já nevím, tyjo. Mi řekněte fakt, jak to má být. Já jako vůbec ani nemám potuchy, jak prostě udělat ten blaze, tyjo. To, jako, já nevím. Ne blaze, ten, prostě ten, víte, co mám na mysli, prostě. jak to mám kytku to takhle dostat pryč? Jako, docela by to chtěl nějak jako vyřešit, popravdě. Halo, já nevím, popravdě. Prosím. Fakt jako, jak je to ta modrá. Počkat, zkusíme to třeba schválně vyhodit. Tady je ten magic shard, protože tím magic shard jsem dostal od něj, že jo. Ježišmarja, ne. Já už fakt nevím, já jsem fakt retard prostě. Tohle je nějaká evidentně puzzle mapa. A ono mi to celý trolí, no ty krása, to prostě nepochopíte. Máme teda dva iron ingoty, super. Dole teda nevím, jestli se bude něco dít, nebo nevím. A teďko teda třetí věc, kterou prostě musíme udělat. Udělat ten blaze powder. A řekněte mi sakra, jak mám udělat blaze powder. Co třeba takhle? Ještě mě napadlo, že bych ho mohl udělat takhle. Tak ne. Taky ne, dobře. Já fakt nevím, jak se dělá blaze powder. Nebo já nevím, jak se to jmenuje, prostě ne blaze powder. Prostě víte, co mám na mysli, takovou tu kouli prostě, no. Já nevím, jak se to jmenuje, no. Fakt teď nevím, tyjo. Víte co? Já se podívám na Wikinu, protože já fakt nevím, jak se to kraftí. A když nevím, tak my jsme tady byli prostě půl hodiny, takže já se na to budu podívat.
A ok, že jsou zpátky a už jsem teda zjistil, jak se to dělá. Je to teda fire charge, není to žádný blaze powder. Jen tak pro informaci, protože já jsem si fakt myslel, že to je nějaký blaze powder. Nevím, prostě nevěděl jsem, jak se to jmenuje, jak jsem to tak pojmenoval. Prostě, proč ne, že jo? Takže, proč tady máme vlastně creepera? Musíme si spavnout creepera, aby jsme z něho dostali ten prostě... Jak se to jmenuje zase? Ježiši Kriste! Kriste, pane, jak se to jmenuje? A já jsem fakt kokos. Gunpowder, Ježíš Maria. Tak, ahoj creepere. Tak to jsme podělali, no. Takže, kde máme takový ten disk? Jdeme vyhodit reset disk. Super, máme tady jenom tyhle ty dvě věci. Jdeme se vzít tady tyhle ty, zase ty věci z té čestky. Potřebujeme z toho creepera dostat ten gunpowder. Super. Takže máme creepera. Ahoj, kávo. Máme z něho gunpowder, sice jenom jeden, a tak to je docela na nic, protože my potřebujeme dva. To bude docela hodně na nic, protože my potřebujeme dva, protože k jednomu gunpowderu... K jednomu tomu fire chargeu prostě potřebujeme jeden. No takhle, ke třem, z jednoho toho kraftícího receptu vytvoříme tři. A my potřebujeme dva. Takže znova. Musíme to udělat znova. Uděláme to znova, šop. Creeper a tohleto vajíčko jenom. Ahoj, creeper. Ahoj, kámo. A ahoj, ahoj. Zase jenom jeden, tyjo. Vidíte, zase jenom jeden gunpowder. Tak já to zkusím na potřetí. Pokud to dělám špatně, tak se mi tady nesmějte. Prostě, nejsem prostě ten, jak to mám říct, jakoby, Minecrafták, který hledají survival, tak to řeknu. Tak. Jdeme zabít zase znova creepera. Tentokrát jsme se nedostali nic dobře, takže ještě na poštutý. To není možný, ty kráso. A to je to jenom, se to jmenuje Simplicity, že by to mělo být jednoduchý, ty kráso. A mě to teda jednoduchý nepřijde. To jsme teda s něho zase nic nedostali, protože mě vybouchnul. Vážně úžasný tohleto. Tak, šop, tohleto, hop. Ahoj, kámo. Toho jsme se neviděli, co? Pojď. No pojď sem, no pojď. Dobrý, a máme z něho jeden. Takže fajn, musíme to zvládnout teda s jedním, evidentně. Ou, kecáš! Bo mi to fakt hodilo dva. Koukejte na to, fakt mi to hodilo dva. Já tady jak blbec. To tady fakt dělám poctivě, asi 10 minut ho tady furt zabijím, abych dostal z něho dva. A ono to fakt vyšlo. To je díky bohu. Fajn, jdeme vytvořit gunpowder, super, já už jsem úplně z toho na nervy. Tak jo. Jdeme teda udělat gunpowder. Hodíme ten gunpowder takhle sem. Ježišme, já jsem zase blbec, gunpowder. Fire charge, asi ty pojmy furt pořád pletu, nechápu proč. No, nicméně, bereme tohleto. Dáme si z toho ten gun... Blaze powder, Kriste pane. To už fakt není možný. Tak, takhle a takhle a takhle. No dobře, to musím teda vyměnit, takhle a takhle. Máme teda 6 fire chargeů, můžeme si teda dovolit udělat tu naší, nevím, nějakou tu kravinu, kterou mám vycraftit. Takže takhle a takhle. Nice! A máme iron ingot, super! Takže jdeme teda udělat ještě tu poslední věc iron ingotu, ta. Máme bucket! Yes, co tady bylo? Now, how do I fill it? Já myslím, že to bude mít něco spojit s tou vodou. Takže já bych to do toho hodil, co vy na to? A, je to tak. Nice. Takže co teď? Can be placed on sea lantern. What? Na co to máme pokládat, Kriste pane? Dáme hint. There are three puzzles, no aha, to jsme už měli dávno. Se schválně podívám tady. Ne. Tady žádná jakože sea lantern není. Je něco tady u nás, spavnilo se tady něco, nějaká sea lantern. Nebo počkat, on nás to může portnout, ne? Oh, jo, portnul nás to, ty kráso, hej, to husí. Takže can be placed, radši to jako hodím. Uvidíme, co se stane. Nic. To dáme takhle. Všechno.
Čekám, co bude dít, co se bude dít dál. The chest appears to be new. Aha. Máme tady novou máme tady novou tu kravinu. Reset disk novej zase. Co mám vycraftit? Aha! To máme jakože na to položit, jo, aby to takhle vypadalo. OK. Takže prismarine blok dáme jakože do prostředka. Hop, potřebujeme ho dát takhle, takhle. Kdybychom měli trošičku zamezit tu vodu, aby nám sem tekla. Takhle a takhle. Super, takže nám už by neměla nikam téct. Teď máme... kolem toho máme dát... tyhle ty bloky ne, no. daj se mi věci, dá se mi ta voda. Dobrý, mám tu vodu tady. Uděláme to rovnou bez té vody. Takže tyhle ty prismarine bloky dáme sem. Ty bricky musíme dát takhle kolem toho. A ještě by nám měl nějaký zbejt teda. Dobře, měl bys mi to teda dát ještě takhle, takhle. A takhle, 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 takhle. Zde budeme stavit nějaký oltář, nebo co to je, ne? fajn, že nám to vyšlo. A zbytek bychom teda měli dělat tím Dark Prismarinem. Což by mělo být takhle, OK. Jsme to teda zvědavý, co z toho vytvoříme, tyjo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a osm. Super, vyšlo nám to, takže jsme to postavili evidentně dobře. Oh, co se to děje? OK. Evidentně další portál, jdeme se portnout dál, i když ne. To už necháme na další díl, já doufám, že se vám ten díl líbil, pokud jo, nezapomeňte dát like, nezapomeňte se podívat na, já nevím, nějaký videa, na můj Facebookovou stránku a podobně, a to by bylo vlastně všechno, a já se vším další videa, čus!